Zdravím vás, jdeme na legál, na špeka, pozdravit naše feláky, Alena a Defa, jestli teda stříká, vůbec nevím. Alen říkal, že jo, ale žádná domluva, takže teď se jdem podívat. Když ne, tak zkouknem Grávka, jeho, moje, zdravím vás. A teď jdem tady do takového hnusného podchodu s týpkama. Jdem, kluci, ale co děláš, ty debila? Závod, ne? Vy jste plný čuráci. To je tady Venda. Tady Míša. Tady Píča. Ale pěkná. Tak jako kde jsou, no? Nevidím tady nic. Nic není. Tady jsem dával i si já. Chceš to vidět? Jo. Tak pojď. Kdo dával? Že jo? Ten oranžový. Jdeme si to. Tady je někdo na rybách. Swag. Kadel Hot 2600. Tady máš na swag. A to Grávka si taky dělal, ty jo? Ne, asi